Planovou si je jako za trest. No, aspoň vás to udržuje v obraze a nevypadnete mi z role, abychom tak řekli, mistře. Ale lézt někam komínem? Jaký smysl má tohle? Prostě tam komínem lézt musíte. Stejně jako musíte mít plnovous. Vy si snad myslíte, že ta malá chamrať by psala někomu, kdo prochází stěnami? Jo, a to mi připomíná. To ho, ho, ho by fungovalo líp, kdybyste to nechal říkat mně. Ne. Ne, musíte do toho dát trochu života, pane. Tedy bez urážky. Chlapec by si přál kalhoty, které by byly jenom jeho, velký masový koláč, cukrovou myš, spoustu hraček a štěně jménem Špindíra. Dojemné. To bych zamáčkl slzu, protože všechno, co dostane, je tahle dřevěná hračka a jablko. Ale tady se jasně... Já vím jen, že jsou tady socioekonomické faktory. Na světě by zavládl strašidelný chaos, kdyby každý dostal, o co si řekne. V tom obchodním domě jsem jim dával, co chtěl. Jasně, ale k čemu je Bůh, který vám dá vše, o co si řeknete? To si mě dostal. Já vím. To, co je důležité, je ta naděje, mistře. Ano. To je velká součást víry, mistře. No. Dejte lidem sklenici džemu teď a oni si sednou a snědí. Ale slibte jim ji do budoucna a ona je udrží na nohou navěky. A chceš říct, že proto chudí dostanou jen ubohé dárky a bohatí dárky drahé? Přesně tak. Takový je duch svátku prasečí hlídky, mistře. Ale já jsem otec prasátek. Tedy... alespoň v této chvíli. To na věci nic nemění, je? To není správné, to je... nefér. No, to už je takový život, mistře. Ale já ne. Tohle by mělo být období štěstí. A takových těch... věcí. Tohle ale nesmíte dělat. Otec prasátek může. Otec prasátek dává dárky. Neexistuje lepší dar než budoucnost. Ale proč vy děláte tuhle práci? Protože někdo musí. Je to životně důležité. Víra v otce prasátek musí před úsvitem značně zesílit. Proč? Aby vyšlo slunce. Já zřídka kdy žertuji. Říkají, že jste největší myslitel na světě. Jestli pak však také věříte. Ano. Rozšiř logicky výsledek toho, že lidská rasa přestane věřit v otce prasátek. Vyjde slunce? Odpověz.
nevyjde. Správně. Jak se tomu dá zabránit? Odpověz. Pravidelnou a nepřetržitou vírou. Výborně. Mám pro tebe úkol, myslící stroji. Věř v otce prasátek. Věříš? Odpověz. Tak věříš? Odpověz. Ano. Výborně. Prasátek, ke svátku prasečí hlídky bych chtěl. Ne. Neodolali. Chyba, řekl bych. Ten život se jednomu dostane pod kůži, že? Metaforicky řečeno, samozřejmě. A co víc, čím úporněji bojujete o každou chvilku, tím víc jste vlastně naživu. A právě tehdy vlastně do hry vstupuji já. Nemůžeš udělat. Jsou tady pravidla. Ano. Jsou tady pravidla. Ale vy jste je porušili. Jak se opovažujete? Jak se opovažujete? A teď zbývá jen jediná poslední otázka. Byli jste hodní, nebo jste zlobili? Řekla bych, že se potřebuju převléct. Ráda bych se zeptala, jen tak pro zajímavost. Byl jsi jistý, že přežiju, že ano? Byl jsem téměř přesvědčen. Bezva. Teď mi řekni... Co by se stalo, kdybychom ho nezachránili? Ano. Slunce by bylo nevyšlo. A co by tedy bylo? Svět by ozářila pouhopouhá koule žhavých plynů. Dobrá, nejsem hloupá. Ty tvrdíš, že lidé potřebují fantazii, aby byl život snesitelný? Ne. Lidé potřebují fantazii, aby byli lidmi. Aby se udrželi tam, kde se setkává padající anděl se stoupající opicí. Bílá zubnička? Otec prasátek? Ano. To je trénink. Musíte se nejdřív naučit věřit malým lžím. Abychom pak uvěřili těm velkým? Jistě. Spravedlnost, milosrdenství, povinnost a tak. To je přece něco docela jiného. Myslíš?
Tak vezmi vesmír a rozemel jej na prach a ten přesej přes to nejjemnější síto. A pak mi ukaž jediný atom spravedlnosti, jedinou molekulu milosrdenství. A přesto se chováte, jako kdyby na světě vládl nějaký ideální řád. Jako kdyby byla ve vesmíru nějaká slušnost a poctivost, podle nichž by mohl být posuzován. Ale jaký by to mělo jinak smysl? Lidé musí věřit. Ano, vy potřebujete věřit ve věci, které nejsou pravdivé. Jak jinak by se totiž mohly stát?